Oba trenéři Radoslav Kováč a Tomáš Janotka mají společnou olomouckou minulost. Přesto se v jedné kabině nikdy nepotkali. Na lavičkách svých klubů zažili minulý týden snový start. Vítězství venku. Kováč s Libercem uspěl v Karviné a olomoucká Sigma dokázala vyhrát v Českých Budějovicích. Dnes se oba celky potkali tady na stadionu libereckého Slovanu. Byl to souboj domácí kreativity a poctivého výkonu Sigmy Olomouc, který nakonec vítěze nepřinesl. Pozornost se upírala na opory svých týmů. V dresu libereckých se do základní sestavy prosadil Lubomír Tupta. Za Sigmu byl připravený opět pálit ostrými Jan Kliment. Na stadionu Unisi se dlouho čekalo na první střelecký pokus. Ten přišel ve 21. minutě. Na pravé straně se dokázal prosadit Hlavatý, posunul míč na Vyšinského. Ten pálil z otočky těsně vedle koutného branky. Ve 37. minutě byl vyslán na steč k Haly. S Tuptou zakombinoval na pravé straně a následně nadýchaným centrem našel ve vápně Niarka. Ten si dobře udělal prostor a mohl se tak poprvé měnit skóre zápasu. 20-letý ghanský útočník si ve svém druhém zápase v Šancelize připisuje svou první branku. 1-0. O 3 minuty později propukla radost u libereckých fanoušků po druhé. Gólové oslavy Ghaliho po pěkné přihrávce Hlavatého zastavil offside. Intervence VARu byla velice rychlá a brzy se pokračovalo ve hře. Začátek druhé půle žádnou vážnější šanci nepřinesl. I tak Olomouc dostala prostor k vyrovnání. V 61. minutě po rohovém kopu vyboxoval Bačkovský míč nepříliš daleko. Zorvan vrátil míč na Klementa a ten byl faulovaný. Sudí Berka měl okamžitě jasno. K pokutovému kopu se postavil Filip Zorvan a nekompromisně uklidil míč za háčky. Ke dvěma asistencím z minulého kola tak připisuje svoji první branku tohoto ročníku. Úplně určený nemáme, ale věděl jsem, že si ji vezmu, protože jako kdyby byl na hřišti Ulda, tak tomu to nechám, ale Klimič byl faulovaný a podle mě to je mezi náma s Klimičem a když jsem viděl, že leží, tak jsem si ji vzal a nebylo co řešit. Rozhodnout mohl Liberec. Jan Koželuch poslal centr do šestnáctky a po několika odrazech se dostal do zakončení Dominik Plechatý. Po jeho razítku na tyči zní v uších fanoušků ještě teď. Tak zklamání určitě. Myslím si, že jsme byli lepším týmem a vytvořili jsme si v závěru i tlak a škoda té šance, co jsem tam měl, no, protože už jsem měl cíl dát gola do stoligových startů, to se mi úplně nepovedlo a teď už fakt nevím, z čeho mám dát gola. No. Poslední pokus o zisk 3 bodů však měla Olomouc. Jan Fiala se na levé straně dobře uvolnil a jen centimetry chyběly k parádnímu gólu. Je na místě vyzdvihnout skvělý zákrok Bačkovského. Více toho už nestalo. Po dvou odlišných poločasech se tak oba týmy rozcházejí s 1 bodem. Myslím si, že jsme měli celkem slušný jako úvod 15-20 minut, ale potom zbytek prvního poločasu jednoznačně byl v režii domácího týmu, kde měl plno závarů, nebezpečných takových jakoby momentů, ale druhý poločas jsme si myslím skvěle reagovali, zvýšili jsme aktivitu, hlavně pohyb. Nelíbil se mně v prvním poločasu pohyb bez míče a nabídka a pak jsme byli silnější na balónu a myslím si, že zaslouženě jsme vyrovnali i přesto, že jsme třeba trnuli tady s tou tyčkou v posledních momentech utkání. Za první poločas jsme měli určitě rád vidět jednu branku a na posledních 30 metrech jsme to neřešili úplně dobře, měli jsme tam hodně jako věcí, hodně dobrý přechod a bohužel, když nedáte góla druhého, tak je to složitý, protože za mě druhý poločas jsme trošku od toho ustoupili, měli jsme malou odvahu od stoperu, hlavně krajních, jako hrát do těch wingbacků a do těch věcí, které chceme. A na uděláte stupidní penaltu, ten zápas má být 1-0 a bohužel, jako no, takže darujete penaltu, kterou Míša udělal nesmyslně a bohužel jsme ztratili 2 body. Liberec prohrál jediný z posledních 5 domácích ligových zápasů s Olomoucí. Benjamin Niarko, premiérová trefa v české nejvyšší soutěži. A Filip Zorvan si v úvodních 2 kolech připsal 3 body.